Komedie Etnický myšmař číslo 644 byla zrušena. A teď lidem ve Springfieldu, jak hluboce musíte klesnout? Abyste vyhráli cestu na Havaj. Naši porotci vyberou nejhoršího a nejodpornějšího troubu ve městě a pošlou ho rovnou na Havaj. Sponzorem je Bobby Plopwellsová, nízkokalorický puding, který vláda schválila k prodeji. To je ono, hnuso soutěž. Kdo chce ochutnat? Děkuji. Jsem pomazaný, koukněte se, zvedneme teplotu až na 103.